Chcete ekologické a zároveň ekonomické vytápění? Seznamte se. Firma Step Trutnov vám pomůže snížit náklady na teplo až 4x. Naše kotle spalují veškerou biomasu a jsou vhodné pro zemědělské podniky, obce, školy, nemocnice, hotely a další jiné objekty. Bližší informace a další produkty najdete na našich stránkách www.steptrutnov.cz. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. V Jindřichově Hradci došlo ke změně parkování. Lékaři i sestry dostali přidáno. Dobrý den, vítám vás u sledování aktualit z vašeho regionu. V Jindřichově Hradci začala platit od začátku roku 2017 nová pravidla týkající se parkování v centru města. Nyní je možné parkování už pouze na placených místech nebo pokud jste držitelem parkovací karty. Změny pocítí jak lidé, kteří v centru města bydlí, tak také místní podnikatelé. Centrum Jindřichova Hradce je nyní rozděleno na dvě zóny. První obsahuje památkovou rezervaci, druhá pak zahrnuje blízké ulice, kde sídlí banky, úřady nebo i obchody. Více informací získáte přímo na městském úřadě nebo na jejich webových stránkách. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Od nového roku dostali přidáno zdravotníci na Vysočině. Zhruba 4,5 tisíce lékařů a sester v 5 nemocnicích zřizovaných krajem Vysočina si nyní přijdou navíc o 250 milionů korun. Jedná se o navýšení platových tarifů o 10%. Cílem je zatraktivnit tyto obory, aby nedocházelo k masivnímu odlivu kvalifikovaných osob jinam. Navíc kraj Vysočina bude nyní představovat nový motivační stipendijní program pro studenty lékařských oborů. Pomocí stipendií tak hodlá motivovat začínající mediky k práci právě v nemocnici na Vysočině. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto končí dnešní regionální zprávy. Mějte se krásně a na viděnou opět příště.